Zdravičko, dámy a pánové, dnes se podíváme do vnitřku kláštera a připojíme se ke kněžím. Přitom zažijeme jejich denní rutinu, která, jak se zdá, bude velmi frustrující. Nicméně momentálně se nacházím v Ratajích, kde máme ještě informovat pana Racka, který, jak se zdá, chodí sem a tam a absolutně neposadí na jednom jediném místě, takže ho budu muset hledat někde v této dementní věži. Bezvadný. Fakt, že jo? Kudy má on vlastně prda, tady je. Lol. Buď zdrav, chlapče. Pan Hanuš už mi řekl o tvé víře v turnaji. Jen tak dál, Jindro. Jo, jasně, bezva. Pane, mé pátrání mě zavedlo do Skalice a narazil jsem tam na zločince. Jen jsem ti chtěl oznámit, že jsem se s tím vrahem vypořádal. Napadl mě a... No, hey, byl jsem lepší. Už nikomu neublíží. Děkuji ti za tvé statečné konání, Jindro. Vidím, že v mých službách si vedeš znamenitě. Před časem jsem tam poslal hlídku, která se už nevrátila. Jo, jasně, jedná se samozřejmě o vedlejší úkol, který jste neviděli, ale jednalo se o to, že jsme měli zase hledat ty doly vedle Skalice a no, bylo to trošku zajímavější, ale přesto prostě jenom nějaký hledání a chození sem a tam, nic moc. Je tam někdo? Byl jsem v Užicích a mají tam docela zvláštního faráře. Umí to docela s mečem. A jo, tohle už jsme vlastně slyšeli, prostě je bohuta, který tam fachá s mečem bezva. Pane, vyšetřování toho neuhovského masakru, trochu se to komplikuje. Hej, co pak jsi zjistil? Kdo tam? Našel jsem bandu rabijátů, kteří verbovali býce do Přibyslavic. A znají tu pakáž, co vypálila neuhov. To je skvělá zpráva. Co jsi zjistil? Zatím nic moc. Abych se mezi ně dostal, musím se jim předvést. Chtějí po mně zabít jejich bývalýho kumpána, nějakýho svatýho. Co to sakra bylo? Prý byl i na Neuhofu. Máš zabít zločince, aby tě pustili mezi sebe? To se mi moc nelíbí, Jindro. A to není všechno. Tenhle svatej se prý schovává v klášteře mezi novici. Musel bych se nějak dostat do klauzury. Zatraceně, to jsou mi věci. Do klauzury se jen tak nikdo nedostane a opat nikoho z noviců nevydá. Protože za zdí kláštera světská spravedlnost nesahá. Je to po penězokascích už druhá nekalost, která se tam děje. Budu rád, když se dovnitř podívá někdo z mých lidí. Je tam někdo? No to se rozhodně nebojte, já tam okamžitě nalítnu a bude to sranda. Takže mi nezbyde nic jiného, než vstoupit mezi mnichy. Ale jak to udělat? Trocha klidu a vzdělání ti jen prospěje. Jestli je to jediná šance, jak se k němu dostat, pak to musíš udělat. S klášterem bohužel nemám moc dobré vztahy, takže ti se vstupem nepomůžu. Budeš si muset poradit sám. A co se svatým, až ho najdu? Určitě ho nezabíjej. Doveď ho do Rataji Richtářevi. Ten ho vyslechne a spravedlivě odsoudí. To nezní jako jednoduchý úkol, pane. Dostat se do kláštera, najít svatýho, odvést ho k Richtáři? Nebude to lehké, ale věřím, že to zvládneš. Naschle. Až na to, že se jedná o naprosto nejtěžší možnost, která v tuhle chvíli ve hře je. Nebo alespoň jediná věcička, která tady je jakožto úkol. Bezva, tak jo. Jedná se teda o to, že teď vyrážíme přímo do Sázavy, kde bysme měli najít jistého cápka, který by měl zrovna nastoupit jakožto ten novic. No, uvidíme, zdali ho toho cápka vůbec najdeme. Jednoduše se tam rovnou portneme a měl by se nacházet přímo v hospodě, což... Jak jistě víte, je tak trošku obsáhlá oblast a ono tam pár lidí určitě bude, takže než ho najdu, možná bude chrápat v posteli, možná bude přímo sedět tam někde u nějakého kotlíku, což se taky může stát. A předpokládám, že ho najdu během chvilky, už jen kvůli tomu, že snad si pamatuju jeho jméno, jelikož jsem si koukal právě na nějaký videjka Krucinál, abych plus minus věděl, jak funguje právě ty záležitosti v klášteře, ale já nevím, jestli jsem koukal na ten začátek, jak se zrovna dostat do toho kláštera, ale kurva, drát to zvládnu. No, uvidím. Rušenku je tomu, že to bude sakra obtížné. Tady jejich denní rutina, ta je extrémně obtížná. Teda pro někoho, kdo to hraje poprvé jakožto já, bych celkem jako, no uvidím, zda to zvládnu, tohle to bude celkem obtížné. Dobrá. Musím někde tady najít toho novice, který se chce připojit. Určitě bude chrápat někde z těch postelí, 100%. OK, tak tady nikdo není. Potřebuji najít, ale to je naše místnost, takže vlevá strana. Takže budou u pípy, teda, no, budou samozřejmě u výčepů, takže 100% tady někde budou, očkat. Pořech cítí parchanty. Co ty?
Karel? Co? My tady máme fety, teda co? Zdař Bůh, co potřebuješ? Chtěl bych ještě jídlo. Na, jo, jasně, že jo. Nejseš náhodou Karl? Jsem. Proč se ptáš? Prý máš jít do kláštera. Jo, to mám. Ale přemluvil jsem svého věrného strážce Manfreda, aby mi dal ještě pár dní k dobru. Do bordelu mě nepustí, tak svý poslední dny na svobodě, jak se patří, prochlastám. S kým, že mám tu čest? Jsem Jindřich. Těší mě, Jindro. Ano, jak jinak, prostě jednuše poslední dny svobody prochlastat. Já nic lepšího neznám. Co kdybych šel do kláštera místo tebe? Jindro, vyvážil bych tě zlatem. No vidíš. Kdybych měl. Kruci. Jenže všechno má u sebe tadyhle Manfred, můj já nic nechci, já tam zaráčo. Opatrovník, co se ode mě nehne ani na krok. Když se mi ho pomůžeš zbavit? On nás celou dobu poslouchá. No a? Hele, kamaráde, napijem se. Tady Manfred už prd vydrží. Tak se můžem pobavit, až odpadne. Prosím, zbav mě ho nějak, prosím. Naschle. Jako proč ne? Manfrede, prdele. Doufám, že ti budu moct svýma silama pomoct. To určitě, tak pojď, kámo. Tak jsi Manfred, strážce toho mladíka? No jsem, proč? Jsi tak vysoký, kamaráde. Nechceš se napít, anebo to půjde trošku jinak? Kruci, na tohle to bude celkem zajímavé. Buď můžeme vzít povýšenecky, anebo ho nechat ochlastat. Ale to je jedno, já se prostě rád napiju. Musíš mít hroznou žízeň. Čekat tu s mladým několik dní, koukat, jak se opíjí, a sám si nedat ani lok. To víš, že bych si dal. Ale jak bych se napil víc, ten Sigr by stropil nějakou neplechu. A to si nemůžu dovolit. Napijem se spolu. A kdyby ti to neudělalo dobře, pohlídám ho. Jen pojď, ať se taky pobavíš. No, vypadáš důvěryhodně. Tak tedy dobrá, budeme pít. A když už pijeme, zahrajem si v kostky. Kruci, na kostky taky? No tak jo, vlastně bych ho taky celkem mohl obrat o všechno, co on vlastně má. Lucifera brát nebudu, svatou trojici ne, slíkačky šťastnou už vůbec ne. Takže moje oblíbený kostky. Já vezmu je kompletně všechny. Žádný problém, kurci, já se to vždycky překliknu, prdele. A je to. Kurci, já to vždycky překliknu, co si děláš tady, prdel, tady ty píčoviny. Dobrý? Ne? Co to je? Vždycky se to má správně překliknout, no takhle se takhle je to správně, kurci, na takovéhle hovadě. Už jsem o tobě slyšel, ale na mě nemáš. Ty jsi šel o mě, jak já jsem dobrý v tom skillu, kurci, no, já jsem hodil všechny kostky vlastně do nějaký dementní studny. A to je jedno. Mám tady pořádného litroši, mám nazbírat 3 a vidím tady další parchantoviny, takže bych mohl v pohodě klidně ještě házet, mám ještě 3. Mám celkem dobrý kostky, věřím jim, že něco padne. No ty kráso, to jsou kostky, já jsem viděl, že můžu fachat dál. Hej, tebou, tak to radši zhrábnu. Co určitě, kámo, já mám štěstí a v podstatě celkem dost slušný. Dobrý, tady bych to už mohl ukončit. Už jenom prakticky 450 kamarádů a jsme výhra jako něco, on to nemůže určitě takhle odehrát celý sám. Ty vole, on tam měl celkem dobrý kostky. A kolik bude mít teď? A on stačí, aby chytnul více jedniček a jsme v prdeli. Tak, může chytnout všechny jedničky a může mít klidně 3 litry hned. I to je možný, ale když má obyčejný. Je zvláštní, hlavně by to bylo velké štěstí, kdyby chytl kompletně všechny tyhle ty dobrý čísla. Je to, že stát měl obyčejný má, je to extrémně těžký, jen co je pravda, má to 123 kila. A on to furt riskuje. Ale má ty krásu, já to věděl, že mu to padne ve smůle. A já mám výhru jako svině díky dobrým kostkám, no jasně, že jo. No. Máme tady jedka pořádně litroše, ale ještě 5 a to je jedno. Ty kokot. Ha? Dobrý? Budu se obsloužit sám. Má dost, kámo, můžeme zdrat. A to jsi říkal, že dnes nepiješ. Dlouho, ticho. Trvá to dlouho. Jdu spat. Tady máš nějaký drobný a užij si to. Zítra mážem do kláštera. Jasný? Nechceš dát víc? To nestačí tady ani na bezubou děvku. Na pivo je to dost. Na bezubou děvku, kurva, nerád na to volám, teda ten Karol vůbec myslí. A to je jedno. Manfred je pryč, přesně jak si chtěl. Díky bohu,
Nepustí mě na krok a už by mě rád viděl v klášteře, aby se mohl vrátit domů. Tak ho prostě pošli domů, ne? Proč musíš jít do kláštera? Jako každý chlap se rád otočím za ženskou. No, správný chlap, no. Tentokrát jsem se otáčel víc, než bylo zdrávo a ta slečna to odnesla outěžkem. Za tohle tě posílají do kláštera? A co kdyby to byla dcera tvýho leního pána? To je celkem problém, no. Sakra, přesně tak. Pan z Bukové ví, že dcerunku neprovdá. A tak si to nenechal líbit a dal tátovi na výběr. Buď mu zaplatí 1000 groschů odškodného a k tomu mi koule na zlatém podnosu, nebo 1000 groschů a mě uklidí někam, kde už mě nikdy neuvidí. No, já jsem jasný, co si asi vybral. Proč je opatrovník pořád s tebou? Abych nezdrhnul. Sice chodím volně, ale jinak mě hlídá na každém kroku a nepřestane, dokud nebudu za klášterní branou. Teď tě nehlídá. K čemu mi to je, když má u sebe všechny peníze? A dokonce i sedla a cestovní pláště schoval pod zámek. Víš, já u sebe prachy doslova celkem dosádost mám, jako v klidu, ne? Mě by utéct, ne? Proč neutečeš? S holou prdelí? Co bych asi dělal? Makat neumím, nemám ani vindru a dokonce i cestovní plášť mi dává jen na noc. Mám mě úplně v hrsti. Kolem je spousta chudých lidí a taky nějak žijou. Jestli si mám vybrat mezi hladem a chudobou nebo klášterem, tak to přece jen vyhrává klášter. Kdyby se mi povedlo šlohnout dětku v měšec, zmizím hned a už mě nikdo nikdy neuvidí. Bez vám, tak to rovnou kradnem. Hodně štěstí. Takže on by měl chrápat někde v nějaký posteli a rovnou to tam někde ukradneme a mizíme do kláštera. Takže předpokládám, že tady vzadu chrápe. Jak jinak? Klídek, kámo, jsem chameleon, žádný problém v tom nevidím, tak. Tady je ten měšec a nějaký lejstro ještě, co to je? Nějaký zvláštní lejstro určitě. Dobrá. Tak, to by mělo být prachy, škoda, že si nemůžu vzít, to bych klidně se mohl dopašovat klidně sám. A to je jedno. Tak kámo, mám to a pustně tam. Mám všechno. Paráda, dej mi měšec. A s dekretem už si poradíš. Tak jasný. Dáme mu celý, já mám celkem dost prachu. Tady máš. Hodně štěstí, ať už se tam chystáš dělat cokoliv. Vyraž co nejrychleji, než Manfred zjistí, že jsi ho okrad. Co budeš dělat ty? Seberu se a zmizím. Už se to nese. Než mě ten dědek začne hledat, tak chci bejt co nejdál. Bůh s tebou. Korbel, jako toho celkem chápu. Dobrá, tak jo, vypadá to, že můžeme mizet do kláštera, takže... Jak to bude probíhat? A teď úplně si nespomínám, uvidím, tohle ten začátek jsem právě nekoukal, takže musím na to mrknout. Ono vlastně si nepamatuju většinu z toho, prakticky čtvrtku. Bude to opravdu celkem dost těžký, já furt říkám tohoto slovíčko, které mě absolutně nudí. Ale jedno, mizíme. Nějaký ten kněz nebo nějaký ten cápek tam by nás měl snad nějakým způsobem přivítat, což možná tohle ten, no jasně, že jo. Tak se ho zkusím optat. Hej, kámo! Čekáš? Vyhlížíš nějaký novice? Ne, možná jde tamhle kuneš. To asi není kuneš, to je jedno. Jsem Karl, mám se tady stát novicem. Čekali jsme tě dříve. Neměl jsi přijít společně se svým poručníkem? Poslední dobou chodí všichni tak nějak, jak to říct, narychlo. No ale to se stává, víš, úplně v klidu. Ten cápek se ožral a jen tak zůstal, já jsem přišel do kláštera sám. Dal mi glade a nechal mě před branou. To se určitě stává. Nejsem tu přece první novic. To od něj nebylo moc milé. Poslední dobou přicházíte všichni tak nějak narychlo. Ten poslední ani dekret neměl a vypadal, jako by ho hnali všichni čerti, jak se pořád ohlížel. Vzali jste ho bez glejtu? To vám to nebylo podezřelý? No dovolil bych si hádat, že tenhle se před někým potřeboval schovat. Dobře věděl, jak to v klášteře chodí. A navíc to byl kněz. S tebou je to jiný případ. Umíš číst? Jistě. Co bych tu jinak dělal? Dobře. Jsi tedy připravený vstoupit do kláštera řehole svatého Benedikta a navždy zanechat pokušení tohoto světa? Já si jo, jako předpokládám, že nic mi nebude chybět, kurva, drát a to jedno. Ano. Pak se tedy zbav
všeho svého majetku. Všeho? Rozdej jej chudým, rozprodej nebo věnuj klášteru. Takto obtížen světským bohatstvím vstoupit nesmí. Já nic nedám. Uvnitř fortnýřského domku je truhla, tam najdeš i řeholní roucho. Obleč se, odlož světské statky a chvíli si odpočiň. Já zajdu za převodem. Vyřídím s ním poslední náležitost před tvým přijetím. Hodně štěstí. Do prdele, jako fakt úplně všechno? No dobré, tak jo, já mám pocit, že někde tamhle byla hospoda a já to tam asi nejspíš budu muset všechno nahodit a pak si oblíct to roucho. Dobrá, já zajdu do kostela, jelikož to je těm bednám, který mají oni v klášteře, absolutně v žádném případě nevěřím, takže jelikož já víte, jak to funguje, všichni krádeže, které tady fungujou, raději ať to mám ve své osobní bedničce, ve které mám kompletně všechno a spoustu dalších věcí, takže jenom to nahodím rychle tady do té bedničky, kterou máme zde tady tého spoutce, jelikož to ten pokoj mám celkem zaplacený na hodně dlouhou dobu, což nevím jak, možná na nekonečno, ale to se zjistí. Tak, nahodíme tam, tyhle, tady toho mám. Všecko, i kustičky. Kurva drát, a jsme v prdeli. Jsme úplně nazí. Ty, to se ze mě děláš prdel. Nejtěžší bylo odevzdat moje prachy, ani netušíte, kde je mám. Kde mám moje prachy, já je chci. Kurva drát. Tak jo, no, hod. Tyva, i můj přibystavický kňoura, ani toho mi nenechají. Jsou kokoti, no tak jo, no hot, ani mi do toho nic nemůžu propašovat, asi nemůžu si nacpat do análního otvoru nějakého přibystavického kňoura, abych ho tam propašoval a možná to bych ani už možná nechtěl pít. Asi už vůbec. Dobrá, tak jo, předpokládám, že nějaký ten pokoj tam máme už určitě rezervovaný a tohle to bude hladký průchod, což teda doufám, ale co si pamatuju, nějaká z ty rutiny, co v tom klášteře vůbec fungují, to bude extrémně těžký, ale pro mě. Nevím jak pro ostatní je to možná už denní rutina, klasika, ale pro mě, pro nás to určitě nebude dobrý. Tak, kde pak máme to roucho, někde tady? Divnej pocit bejt takhle nalehko. No to rozhodně. Netušil jsem, že jsem si tak zvykl. Jako jasně, že mít no prostě v kapsách pořádný pár katoviny. Vše je připraveno. Je čas složit řeholní slib. Vážně na sobě musím mít tohle? Radši si zvykej. Bude to tvůj oděv až do konce života. Do konce života. Doufám, že tak dlouho tam teda rozhodně nebudu. Bratři v Kristu, sešli jsme se zde, abychom přivítali čerstvého novice. Ty, bratře, zapomeň na světský život a přijmi svůj úděl ve společenství mnichů svatého Benedikta. Opus Dei, obedientia, obprobria, služba Bohu, poslušnost a snášení všech nepohodlí. Hlavní pilíře a opory naší řehole, které se ti ode dneška stanou vlastními. Susipeme, Domine, secundum eloquium et vivam, et non confundas me ab expectatione mea.
Susipeme domine secundum. Eloquium tum et vivam. Eloquium tum et vivam. Et que confundas me ab expectatione me a... Přijmi řeholní jméno, bratr Zehos, a dělej mu čest. Vítej, bratře. Bezva. Vítej, bratře, jsem Antonín, novic jako ty, a mám tě provést po klášteře a říct ti, co a jak tě čeká a jaká bude tvoje náplň dne. Kruci na toho bezimavý. A jsme kněz Řehoř, díky bohu, tohle to bude rozhodně zajímavý. Dík, že jsi mi při obřadu napovídal. Vůbec jsem nevěděl, co mám dělat. Latinsky neumíš, co? Ale to nevadí. Práce ve skriptoriu tě naučí rychle. Proč tu vlastně jsi? Dobrovolně nebo z donucení? Da je klasika, no v klidu už jsem tu za trest jako svině. jdeme na to, jako úplně v klidu jsme tu samozřejmě za trest. Jsem tu za trest. Kdyby bylo po mým, dál trávím dny v hospodě a noci s děvkama. To ti nezávidím. Tady jsi bohužel na doživotí. No jasně, že jo. Povíš mi o sobě něco? Jsem novic a jsem tady proto, že se nehodím na obchod. Mám rád knihy a chci se vzdělávat, i když samotný klášterní život je pro mne zatím nezvyklý. A to mi povídej. No. Nemůžem tu prohlídku vynechat? Myslel jsem, že tě jako úplného nováčka bude zajímat, co máš od zítřka dělat, ale pokud nechceš, nemusíš se mnou chodit. Tady máš list od převora s denním rozpisem. Dál se zařiď podle svého. Raději s ním půjdeme, možná to bude lepší. Tak pojďme. Tady máš list přímo od převora. Je v něm seznam všeho, co bys měl od zítřka pravidelně vykonávat. Dnes máš ještě volno, ale večer si to určitě přečti, ať víš co a jak. Teď můžeme jít. Drž se mi na blízku, všechno ti vysvětlím. Zapamatuj si jedno slovo, kázeň. Tvým posláním bude práce a modlitba. Sloužíš Bohu, ne potřebám svého těla. No ty krásno, tohle to bude rozhodně zajímavý. Potřeba Boha teda, co? Ne naše tělo, kruci, Bůh, já vím, tohle to bude zajímavá věc. Já nejsem zvyklý na křesťanský věcičky. A pak tu knížku si ještě musíme přečíst, to taky bude zajímavá věcička, jelikož tady ty rozvrhy, to budou sakra divný věcičky. Tak, kam pak s nás pošleš tentokrát, co to hezkýho je? Tudy se jde k dormitáři, kde všichni spíme. Je tam volné lůžko, které je ode dneška tvé. Víš, co mne klášter naučil první? Vážit si spánku. Denně vstáváme před svítáním. Zpočátku je to nezvyk. Nádhera, krucina, tady máte zahrádku, tady si musíte žít jako v ráji. Vůbec nevím, proč to připomíná mi to ten, jak se mu říká, vizimu v zaklínači. Tohle je rajská zahrada k tichému rozjímání a meditaci. Klášter před staletími založil nejctihodnější z bratrů svatý Prokop. Jeho ostatky jsou dodnes v jeskyni pod klášterem a jeho duch v noci obchází chodby, aby trestal neposlušné novice. Takže si dávej pozor. Ne, já mám pocit, že jsem mu kus kostí ukradl. Tohle je fraternita skriptorium. Spolu s knihovnou jedno ze dvou míst, kde se pracuje. Ora et labora. Modli se a pracuj. Jako novic vždy poslechneš starší bratry. A nade všemi mnichy stojí převor a cirkátoři, kteří trestají každý přečin. Poznáš je podle toho, že chodí s rákoskou. Dávej si na ně pozor. Toto je refektář, kde se scházíme na společné jídlo. Při jídle panuje ticho. Jen jeden z bratrů předčítá z knihy Řehole. Řehole je jediný zákon, který ctíme. Výjima těch, které jsou dané od Boha. Za porušení řehole vždy přijde trest. Ale o cirkátorech už jsem ti říkal.
No jo, skurvení parchanti s rákoskama. No, doufám, že s ní je už nepotkám. Chlouba našeho kláštera, knihovna, studnice vzdělání. Zde knihy čteme, ale i opisujeme. Nějak malá knihovna, ne? Sám se to naučíš. To je vlastně všechno. Dnes máš ještě volno, ale od zítřka už pracuješ jako všichni ostatní. Kdybys něco potřeboval, zeptej se kohokoliv z bratrů. Rádi ti pomůžeme. A doporučuji ti seznámit se s ostatními novici. Mě už znáš, jsou tu ještě Čížek, Jodok a Lukáš. Díky za prohlídku. Mám se co učit. No to teda rozhodně. Mám buď říct o tom pátrání? Jako možná by nám pomohl? Chci se k něčemu přiznat. Povídej, co jsi provedl. Není se čeho bát. Pátrám tady po uprchlém Lapkovi. Byl u toho, když vypálili Neuhov. Nepovídej. A kdo jsi potom ty? Ne, já tam nesede, kámo, vůbec nic. Na tom nesejde. Proč mi to vlastně říkáš? Co po mně chceš? Mohl bys mi pomoct. Toho uprchlého Lapku? Kdybych něco věděl, určitě ti to řeknu. Vlastně musí to být někdo z noviců. O Neuhofu jsem se doslechl nedávno a ostatní bratři tady byli už dávno předtím. To vím. Novicové jsou kromě mě jen 4 a nevím, kdo z nich to může být. 3. Mě z toho prosím vynech. A máš pravdu, že by to mohl být kdokoliv z nich. O Lukášovi nikdo nic neví. Čížek je všechno jen ne mnich a Jodok je slizký jako had, že bych mu to řádění na Neuhofu klidně připsal. Čím víc o tom přemýšlím, tím míň se mi Jodok líbí. Je to zrádná krysa, která udělá cokoliv, aby se zalíbila. Brr, z představy Jodoka na Neuhofu mrazí. Kruci, připomíná mi to jenom mě, nebo tady ten daber tady toho novice je bohuta, ale fakt, že jo. Máš pravdu. Mohl to být on. Díky za spolupráci a nikomu ani muk. Neboj, kamaráde. U mě je to jako v hrobě. Pamatuj, nebo ti zakroutím krkem, konec otázek. Tak, musíme ho tady někde najít, nějaký další novice, tak konec nějakého chození. Tady je klasický bratr, no jasně, že jo, mnich. Ty zakázané knihy musí být ve skříni. Tam jsou zakázané knihy. Až na to, že já už je jak dávno mám, takže celkem smůla. Nějaký satanistický věcičky? Já vím, já už jsem je viděl moc dobře. Krcina, ale tak jo, musíme najít dalšího novice. Tady máme tady toho cápka. Kusně. Kde máme dalšího? Už rádla nikdo není, koukám, že tamhle vzadu jich je sakra hodně taky. Ječkej, tady si pamatuju pár věcí. Teda pokud to samozřejmě půjde, tady je takyž... Běž pryč, jsem... Kurva, teda tady jsou se vlastně lidi, budeme muset to připsat až poté. No jasně, že jo, až poté, co začne náš den. Tady je ten cápek, krucina, ale to vlastně funguje celkem zajímavým způsobem. Tady taky nikdo není? Zatím si to projdeme, možná budou celou dobu tady, ale poznáme je podle tady toho roucha, takže kámo. Jsem Řehoř, novic. Viděl jsem tě na obřadě. Já vím, nešlo tě přehlédnout. A ty jsi? Lukáš, také novic. Nezlob se na mě, ale nechci si s tebou povídat. Jsem radši sám. Takže samotář. Řekneš mi něco o ostatních novicích? Moc toho nevím, ale ptej se. No všechno, ne? Načkej. Pověz mi o Antonínovi. Já bych rád, ale nemám co. Nikdy jsem s ním nemluvil, ani se na něj neptal. No tak jo, to asi nebude, on takový stydlivka. Tak díky. Nezlob se na mě. Mrzí mě, že ti nemůžu nic říct. Zatím jsem prostě vůbec neměl chuť se seznamovat. Ten asi, jak se zdá, nebude úplně ten, který by mohl vraždit a takový věcičky tady zavádět, takže zkusíme najít někoho jiného. Jo, semhle nejspíš chodit ani podle mě zatím nemáme. Dobrá, tady to jsme teď v tuhle chvíli celky dobře omrklej, počkej. Je to on? Snad jo, no. Já, počkej, to je taky ten cápek, to jsme zrovna v tuhle chvíli, jasně, stát, že jsme zrovna mluvili, takže ten druhý, hnedka tady ten. To bude možná on. Medvěd. Jsem Řehoř, novic. Mně můžeš říkat Čížek. Jseš tu dobrovolně nebo za trest, i když na tom vlastně nesejde. Vítej v očistci. Říkal jsi očistec? Ale to já jen tak. Jen tak. Mhm.
Povíš nám něco o sobě, kamaráde? Povíš mi něco o sobě? Nic proti tobě, ale nemám zájem se někomu svěřovat se svojí minulostí. Do prdele, ale no tak, mám dobrou výřečnost, takhle slušno bych řekl. Schováváš snad něco? Proč se tak zarputile bráníš něco o sobě říct? Schovávám svoji minulost, na kterou nechci vzpomínat. Nechci si připomínat, co jsem ztratil, když mě sem zavřeli. A taky protože nesnáším otázku... Vážně seš synem Smila Flašky z Pardubic? Byl jsem bohatý a měl všechno. Jenže pak začal táta cítit, že se jeho čas blíží a mě jako nejmladšího syna poslal do kláštera. A zde musím žít do konce svých dní. Že prej nemám vlohy pro správu majetku a jen bych ho prohýřil. Ale já a klášter? Tak jsem aspoň doma sebral, co šlo, abych z toho nevyšel úplně zkrátka. Tak to a tento rozhodně není, bezva. To je všechno. To jsem chtěl vědět. Prosím, nech si to všechno pro sebe. Hlavně to o těch penězích. No jo, jasně, ty kráso, tady toho je. Stejně mě zajímá, jak je to s tím tvým pokladem. O nic nejde, vážně ne. Jen si během bohoslužeb chodím číst, protože jindy není čas. Teda, jindy není čas číst si to, co bych číst chtěl. A schovávám si to pod dlaždici, aby na to ostatní nepřišli. Pod dlaždici říkáš, jo? No, necháme to, řekněme, být. Už tě nechám. Necháme ho kompletně. Neboj, už tě šmírovat nebudu. Díky. A prosím tě, Řehoři, s nikým o tom nemluv. No, to se neboj, konec rozhovoru. Jakže, oni tady schovávají někde pod dlaždicí, ale tady tě dlaždice chytil ten dost, když to tak vezmu. A vidím dalšího zápka, tady těch noviců je, vevnitř koukám. Čekej, to je ten zápek, s kterým jsme už mluvili, ne? Povídej, bratře. Jasně, že jo, to je ten zápek. Počkej. To nebude on, nejspíš. Teda předpokládám, potřebuji najít toho dalšího zápka. Tenetka je tady naproti nám, teda... To je ten Lukáš, už jsme viděli, tady to, ty vole, jodo, to jsme vlastně ještě s nimi nefachali, kdo to je? Zdravím, bratře, jsem Řehoř a jsem tu nový. Zdravím tě, bratře, já jsem Jodok, nejstarší z noviců. Doufám, že se ti tady v klášteře bude líbit a nedostaneš se do problému. Problému. Jako mladá horká hlava snadno sklouzneš za hranice toho, co Řehole dovoluje. Seznam se se staršími mnichy. Nikdy nevíš, kdy se ti to bude hodit. Jo, takhle. Zajímají mě ostatní novici. Mě zajímá ten cápek, jelikož myslím si, že nás totálně podvedl. Prej to není on, to určitě. Víš něco o Antonínovi? Jen to, že šel do kláštera dobrovolně, protože nechtěl pracovat v otcově krámu. Antonín je chlap, na kterého se můžeš spolehnout a cokoliv mu říct. Rád pomůže. Což se o jiných bratrech tady říct nedá. No tak to je zvláštní, předpokládám, že to bude on, jelikož tady ti všichni šli, jak se patří, právě neúplně dobrovolně, ale Antonín, ten si to hezky nakráčel, čekej, jak to bude 100% on. A co bys rád? Už jen kvůli tomu, že nikdo by právě nedával jen tak nějaký pořádný dubbing přímo od Bohuty, přímo tady tomu cápkovi. Máme totiž, no, zkusíme zeptat kompletně. Zajímá mě, co si myslíš o ostatních novicích. Počkej vlastně, já nejsem žádný novice, díky. To je úplně plpíčovi, na co říkám. Našel jsem tenhle kus pergamenu. Vypadá jako vytržený z knihy. Ten text mi nic neříká. Zeptej se v knihovně. No jasně, že jo, to je taková ale pěkná knížka, já mám pocit, že ji doslova i někde mám, ale to je tak trošku mimo. Přijde mi, že tebe bych se mohl zeptat. Potřeboval bych nějaké šperháky. Nevíš, kdo by mi mohl pomoct? Překvapuješ mě, bratře. Nemyslel jsem, že by syn šlechtice měl zrovna takové záliby. Zkus se zeptat bratra sklepníka, je to prý bývalý zloděj. Hoho, nekecej, máme ještě i tak pár zlodějů, teda otázek. Chtěl bych vědět něco o klášteře. Kdo to tu má celé na povel? Popravdě každý výjima nás, ale oficiálně opat Petr a brzy zase někdo jiný, jako by na tom záleželo. Na modlení a práci se nic nezmění. Aha. Však jasný, jasná páka. No jak se zdá, jsem tak trošku zamotlaný, kurme, já tam fakt nejsem hlavně teď dělat. No, tady ještě těch dalších parkantů. Prosím tě,
No, Lukáš to být nemůže, nějaký zakřiklej parchant, nejspíš to bude fakt, bude ten Antonín. Já nevím, ty krásno, že by to byl fakt ten cápek, já nevím, furt se musím nějakým způsobem koukat, kdo je kdo. A já bych to zjistil, musím s ním právě hovořit. Povídej, bratře. To je ten strašně zamlklej, to asi nejspíš nebude on. Mám pár otázek. Chtěl bych vědět něco o klášteře. Jasně, že jo. No ale prostě klášter, to je celkem nic moc o klášteru. Měl bych se ti s něčím svěřit. V klášteře pátrám po nebezpečným zločinci a musím ho najít. Ha, já to věděl. Je to Lotr. Ale kdo jsi potom ty? Řekl bych, že je lepší se na nic neptat, že? A nic nevědět, že? Co? A kdo je Lotr? Čížek. Chová se divně a myslel jsem si, že na tom něco bude, ale teď konečně vím, co je zač. O čem to mluvíš? Čížek? Zřejmě něco víš, ne? Povídám ti, dávej si na něj pozor. Podle mě to není žádný mnich. Nedokážu ti říct proč. Je to spíš takové tušení. Co se s tím svým člověkem chystáš udělat, až ho dopadneš? No a ještě nevím, to rozhodně nevím. Ještě nevím. To dnešní jídlo. Měl by ses o tom poradit s cirkátory nebo dělají? Převorem. Ne jednat na vlastní pěst. No, takže Čížek říkáš. Kde pak on je Čížka? Tohle není on, to je Lukáš, tohle je knihovník, mních, klasický. Čížka máme kde? Ten by tady někde měl chodit, nebo co jako? Tady máme dveřníka, ne? Mních. Tak nic, no. Kurva, teda tohle Čížek. To by měl být klasický, prostě nějaký normální, ne? To asi nebude normální ten cápek, který tady jen tak fachá. To nemůžu otevřít. Nebo můžu? Můžu, jsem si kouko říkal, to říct otevírat nemůžu. Projdeme to tady kompletně celý a pak půjdeme chrápat. Kolik máme času? Ježišmarja, to už za chvilku bude fakt čas na třeba chrupkání, já teď úplně nevím, jak jsme na tom teď. To je to ten cápek, jasně. Jsem Řehoř a jsem tu nový. Já vím, viděli jsme se v chrámu na ceremonii. Se mnou se budeš nejspíš potkávat poměrně často. Jsem posláním cirkátor. Co tím myslíš? Dohlížím na to, aby ostatní žili podle řehole, aby se nikdo nestranil práce a šlo vše jak má. A když nejde? Pak máme pravomoc trestat. Ale to se tě nebude týkat, bratře. No, doufám, no. Chtěl bych se dozvědět něco o klášteře. Ne, klášter mě nezajímá, kruci, proč to vůbec fakt vždycky dávám. Dobrá. Takže vypadá to, že musíme jít chrápat a pak si najdeme Čížka, který tady jen tak určitě nechodí, co? Už toho mám dost. Mnich. Čížek? A Řehoř, povídej. Že bys to byl ty, povíš mi něco o sobě, kámo? Povíš mi něco o sobě? Nic proti tobě, ale nemám zájem se někomu svěřovat. To jo, bezvadný. Schováváš snad něco? Proč se tak zarputile bráníš něco o sobě říct? Schovávám svoji minulost, na kterou nechci vzpomínat. Nechci si připomínat, co jsem ztratil, když mě sem zavřeli. Jo, to je ten cápek, jasně, že jo. Muselo jim dojít, že si okradl. Část toho stříbra jsem při vstupu věnoval klášteru jako dar, jen abych je nasral. Chtěl bych vidět ty moje bratry, jak se hádají s opatem, že jim to má vrátit. A zbylou část si schoval. Přesně tak. Já mám pocit, že tohle to nejspíš bude naše hledaná osoba. Ale nemusel jsem chodit, kdybys nechtěl. Jo, abych pak žebral o almužnu před městskou branou. Mohl jsem si vybrat klášter nebo nic. Kdyby mě sem šoupli po tátově smrti, tak to pochopím. Ale takhle se mě zbavit ještě zaživa. Možná. Co plánuješ s tím pokladem? Co nejdřív odsud zase zmizet. Počkám ještě rok nebo dva, až venku trochu schladnou horký hlavy mých bratrů. A pak vemu stříbro a pojedu někam hodně daleko. Hodně daleko, kámo, to bude zajímavý. To jsem chtěl vědět. Prosím, nech si to všechno pro sebe. Hlavně to o těch penězích. Neměj strach, kamaráde, prachy jsou u mě rozhodně v bezpečí. Teda možné, já se potřebuji teď dostat někam nahoru. Co? Bratře? Do prdele. Byl jsi někde, kde jsi neměl. Copak neznáš své místo a nevíš, kam vstoupit smíš a kde je ti naopak vstup zapovězen? Prdele. Přijímám tvůj trest. Dobrá, bratře. Přijímám svůj trest. Teď mi ještě ukaž, co máš v kapsách.
Seberu ti všechno, co tam nepatří, bratře. Já nic nemám. Prdel, on nás fakt někam zavřel. Ale kurva dra, to je první vězení, které jsem kdy měl. Já jsem nic neukrad. Tohle není normální, ty vole, když jsem jenom procházel chodbou. Normálně den ve vězení? To mi dělá i prdel, tohle to snad není ani normální. No tak jo, no, jak se zdá, tak chvilku strávíme ve vězení, to prdele. A jak se mi toto vůbec stalo, já jsem fakt jenom tady s Čížkem jsem trošku pohovořil. Mám podezřelýho, že to je on a najednou mě... Ta bezva. 4 hodina. 4 hodiny? Já jsem vlastně ještě ani nepřečetl tu knihu. Ne, konec. Přestaň. Přestaň. Ve 4 hodiny, ne. Jelikož si možná pamatuju, co je ve 4 hodiny, tohle to bude už možná jen tak. No, bezva. Když jsem byl zavřený, někdo ve sklepě dělal strašný rámus. Musel být ožralej jak žok. Co se tu asi dělo? A? Ty nevíš, co se tu tady dělo? Co to je? Stránka z knihy? Lol. Já, mniši, jo, takhle. A, Řehoř, povídej. Raději ne. Servus. Takže, co jste tady dělali, hoši? No, nejspíš tady chlastali, jelikož tady je vylité víno. A tady je to kurevsky zamčený, já mám tady sem vstup zakázán, do prdele, musíme zdrát pryč odsud. Pryč. Co je vlastně ve 4 hodiny ráno, já tady mám vlastně někde tu knížku. Kam všichni jdete, jehovada? Oni někam jdou a fakt netuším kam. Jo, jasně, každodenní činnosti. 3 hodiny, začátek dne a jo, 4 hodiny, ranní bohoslužba. Bezva. Takže ve 4 hodiny jdou všichni na bohoslužbu. No jako vlastně proč ne, no tak jdeme tedy na tu takzvanou bohoslužbu. Puste mě! Sem všichni dorazí a jsme tady, co? Prostě v klidu. A to jako se máme nějak modlit, nebo tady prostě jednoduše jenom zůstanu, nebo já nevím, jak to vlastně tady funguje. Vypadá to, že je to naprosto v pořádku, Teď ne, bratře, až po mši. Má bezva, takže všichni až po mši. Takže očka, kde je ta knížka? Knížka, čířka, kdokolika to má vlastně brát. A společné jídlo je až od 6 hodin. OK, tak jo. Čekaj, proč už mačkám to SC, fakt netuším vždycky. Takže počkáme tedy, no přesně tak nějak pěkně, do nějakých pěkných 6 hodin. A no uvidíme, zdali to trefím, jelikož to musí být naprosto přesně. Tohle to jídlo musí být přesně takhle. No, doufejme, že to z toho vyšlo, už jen kvůli tomu, že... Ha? Dobrý, ne? Cápek odchází? Mnich si to už traduje. Tak co, už máme pomši, nebo to stop? Vypadá to, že už všichni fakt jdou někam do prdele. Ale fakt netuším, jestli tady mám být, nebo ještě nemám. A, najes se s ostatníma, bezva. Tak, to by mělo být přímo tady někde? Když jdeme nahoru, říkal, že tady nahoře hnedka všichni jdou jíst. Prdele, tak jsem teda ne, tady nejdou. No, neříkal, to říkal špatně. Tak nebo jsem špatně rozuměl, kurva, drát, kudy mám jít? Všichni jdou semhle, to znamená, že tady ne, kurva drát, člověk si musí zvyknout, kudy má se sem jde, možná ty dveře. Jo, to bude ono. Více než druhého. Leda, že bys hledal, že je někdo lepší v dobrých skutcích. No jasně, ale si můžeme najíst, jo. Takže počkat, já se potřebuji zeptat pár cápků, tady je mnich. A? Přeješ si něco, bratře? Zdar, kámo. Hledám něco trošku... No, neobvyklé. No, a co by si rád? Třeba šperhák, víno, anebo zbraň. Zkusíme šperhák. Scháním šperháky. Šperháky? A k čemu by si rád? Já nevím, k čemukoliv, protože zámek, ne? Chtěl bych se cvičit v otvírání zámku, jen tak, pro zábavu. Jo, přesně tak. No, nejspíš by se z mě neptal, kdyby se z někde nedoslechl, že jsem bývalý zloděj. Už jsem s tím skončil, ale pár šperháků mi zbylo. Vyměním je za jídlo. Dones kus žvance a dostaneš šperháky. To je poctivý obchod, nemyslíš?
Zas ty krása 17? Jak si, kde je moje mění? Já jsem ho vlastně nechal. To je jedno, já ho nechal bedně, takže musím někde schrastit prachy. Od velikou kurva. A tak jo, no, tak co se dá dělat? Bratři každé ráno začínají poprvně a pracují. No jasně. Mrkneme se nahoru. Předpokládám, že tady někde, co říkal, by měly být prachy podlaždicí. Tady to rozhodně není. Ale fakt nevím, kde to je. Ty vole, tohoto bude zajímavá věc. Tohoto znacházení nových věcí. Musím jít někam nahoru. Tudyma ne. Hlavně ať mě neschytnou nějaký ty bratřík s těma rákuskama, to by byl velký problém. Okej, tady jsem celkem v klidu. Fakt netuším, kam běžím, prostě musím prohlédnout, tady je to těžký, tam se nedostanu. Kurva, teda tady probíhám jako dement, absolutně netuším, kam běžím, prostě někam. Prdele, tady jsem ne, jsem taky ne, tak jo. Koukneme se zpátky za našima bratrama a pokusím se někam, tady jsou ty. Tady jsou vlastně ty schody, tyhle, to nemůžu prostě jen taky vody, já se tady furt ještě nevyznám, tady vlastně vůbec nic není, tudyma se už vůbec nikam nedostanu. Kurva, drát, to je průchozí dveře, tady taky nefunguje. Já se musím podívat, jak to je kompletní struktura celého kláštera, abych to tady celý zjistil. To bude celkem nadlouho, uvidím, tak nic no. Já to zjistím, musíme se najíst. Nemáme moc času, nebo dostaneme nás chytnou. Prostě se najes. Žádný problém by v tom být neměl, prostě se najes a... Úplně v klidu. No. Dobrák, jo. Konec. Nažedl se, myslím si, že ti to doslova stačilo. Koukneme se, jaká je další práce. Otrava? Jídlem? Co to je, ty vole, když jsem se nepřejedl ani, nebo něco na ten způsob? Dostal mi to otač ničí? Ale to... Do prdele? Co se stalo, kurva? Až docela tuhej kořínek. Jinej by už dávno skapal. He? Co se stalo? Povím ti příběh. Byl jednou jeden malej kluk. Byl zoufalej a ztracenej. Bez budoucnosti. Pod vlivem kamarádů udělal pár blbostí, ale nebyl doopravdy zlej, protože když už šlo opravdu do tuhýho, utek, aby v tom nemusel pokračovat. Bejvalým kamarádům se to nelíbilo a chtěli ho potrestat. Tak poslali loveckýho psa, aby ho našel a zakousl. Kluk ale nebyl blbej a věděl, že ten pes přijde. Nachystal otrávený žrádlo a když se pes objevil, dal mu ho sníst. Nečekal, že pes přežije, ale stalo se. A klukovi ho najednou bylo líto. Tak mu nabít dohodu. No jasně, že jo. Takže jakou dohodu to, že tady z tohoto jde sakra poznat? Myslím, že tě chápu. Ale potřebuju vědět, jakou dohodu máš na mysli. Víš, jsme oba jenom pěšáci ve hře někoho jiného. S oběma z nás má někdo svý plány. Jenže my se na to můžeme vykašlat a jít si po svým. Byl jsem lapka a byl jsem na Neuhofu. Krat jsem a loupil, ale nikdy jsem nemasakroval nevinný lidi, to si pamatuj. Došlo mi tam, jak moc stál můj život za hovno a že s tím ještě pořád můžu něco dělat. Tady v klášteře jsme měli spoustu času přemýšlet, jenže pak ses objevil ty a všechno posral. Gauner šel do sebe a dal se na modlení? Co teda navrhuješ? Můžem odsud spolu oba zdrhnout. Ty za svýma kumpánama a já někam, kde budu moct v klidu dožít a nikdo tam na mě nebude posílat vrahy. Když budem spolupracovat, dosáhnem oba svýho. No, bezva, takže on chce nějakou určitou dohodičku. Jasně, já jsem se jich nezeptal, ale to je jedno. Pravda. Jdeme do toho. Jenže ti lapkové zjistí, když tě nezabiju. Nezjistí, když to uděláme chytře. Nikdo přece umírat nemusí. Než utečem, narafičíme to tak, jako by mě někdo zabil. Spousta krve, kus mýho roucha a stopy vedoucí někam k řece, kde už mrtvolu nikdo hledat nebude. Tam se rozdělíme. Ty půjdeš pro odměnu a já uteču co nejdál. No jasně, proč ne? Dobře, a tě potvím. Jsem rád, že jsme se dokázali domluvit i přes počáteční... neschody.
Na, vezmi se něco na uklidnění žaludku. Teď budeme potřebovat klíče od kláštera a krev na udělání stop. Krev? To bude celkem zajímavá věcička, ale... k čemu klíče, ty vole, já určitě mám seženu nějaký ten pořádný šperák, ten seženu, to si nikde otevřu, klíče prakticky nepotřebuju. Kde mám v klášteře přijít k nějaký krvi? V kuchyni leží pergamen s objednávkou pro klášter na další dny. Já tohle vím. Dopiš do něj krev na polívku a až jí další den doručí, seber jí, než si někdo všimne, že přišla. No jasně. K čemu klíče od kláštera? Jak jinak se odsud chceš dostat ven? Klášter je skoro jak vězení. Sehnat klíče bude těžký. Vím o tom, ale bratr Selarius je bejvalej zloděj. To už jsem taky zjistil. Máš pořád nějaký šperháky, tak kdybys uměl otvírat zámky, můžeš si nějaký pak klíče sehnat. A nebo těžší možnost, ukrást klíče Převorovi. Má je pořád u sebe. Není to zrovna úkol, ale co už... Takže buď krást, a nebo šperháky. Samozřejmě, že vezmu šperháky. A co bude dělat ten cápek? A co ty? Já se musím připravit na dlouhý útěk. Sehnat si zásoby, vyšmelit s někým normální oblečení a podobně. Ty můžeš klidně zdrhnout v tomhle hábitu, ale já se potřebuju rychle ztratit. Takže to je všechno. Dobře, to je vše, co potřebuju. Jdu na to. Skvěle. Stav se za mnou, až všechno seženeš. A zkus to co nejrychlejc. A Řehoři. Díky. Taky doufám, kruci, ale furt jsi otrávil ty parchante, pořád jsem v prdeli, tady to. Se tady nemáme do prdele co dělat, takže zdráme odsud co možná nerychlej. Krič, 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 než nás tady chytnou ty zmetci. Tady je ta dlaždice. Jasně, jakmile půjdem chrápat, tak se proto dojdu, to bude dobrá věc. Zdráme, zdráme odsud co možná nerychlej, nebo nás chytnou nějaký cápci. Kolik je hodin, kde máme být? 7 hodina ráno. Tak, kde máme nějaký řádovku? Čekaj, to jsem nechtěl do prdele, to je ono. Tak, 7 hodin, to bych měl být, jasně, společné jídlo. Potřebujeme k jídelnímu dnu, počkej, kde máme jídlo? Tady je to, ta klášter, všichni chodí na druhou stranu, takže hnedka tady by měla být ta část, kde všichni furt jedí. Tak, stihl jsem to celkem slušně. Můžu připsat si tu krev rovnou teď, ještě? Pám, že bych to měl celkem stihnout, bych myslel, že to určitě půjde. Připsal jsem to? Dobrý? Jo. Lock? Co? Počkat do příštího dne, než krev dorazí, jasně, že jo? Dobrá, takže krev máme zapsanou. Ne, řeči, či rozpustilá slova. Možná bych měl zkrasit i ty daný, no uvidíme, jak to vlastně půjde, možná bych měl rovnou zkrasit i ten prachy, nebo tak něco, co říká ten cápek. Ty vole, to jsem tady zase odešel jako kreten, zase někam do prdele. Krucinál. No tak jo, no, mrknem se tam ještě. Tady všichni chrápou, takže tam rychle doběhnu. Žádný problém v tom nevidím, dlaždicu vidím. Díka doslova ještě a prachy k tomu. Bezva, to by měla být záležitost, teď mě nesmí jenom chytit. Prosím, ať mě nechytí, cápci se skurvenou rákoskou, nenávidím takovýhle parchanty. Dobrý. Tajemná skrýž zjištěna, jo, žádný problém. Tak. To vypadá to, že tady odsud to zatím ještě někam nepotřebujeme, někam ani zdá se vést, jelikož od osmi tady bychom měli jít na nějakou tu každodenní rutinu, jo, jasně, že jo. Za bratrem Nevlasem budeme fachat, no bezvadní, prostě práce, a jak jinak, řádná práce, odsud to vlastně prakticky popěšíme po příští epizodu. Nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte na like a komentář, jelikož velice potěší. A uvidíme se příště. Tak čus.